Česká filmová a televizní akademie uvádí nominace na výroční ceny Český lev. Je to takový faustovský příběh o člověku, který touží po poznání a tím hledáním se vlastně dostane na cestu. O vykupiteli. Nevíme, jak Arvéd mluvil, tak jsem chodil po archivech, četl jsem si v jeho spisech a snažil jsem se trefit do toho, jaký asi byl. Mohu to dosvědčit. My jsme si ho pro sebe interpretovali jako geniálního herce, který si sám píše scénář pro svůj život. Především jsem vycházel z psaných zdrojů té doby. Scénář jsem napsal francouzsky, potom jsme ho přeložili do italštiny. A jsem ještě potom přepisoval ty dialogy do té neapolštiny. To pro mě byla velká práce, i protože to není můj jazyk. I tohle jsem tam chtěl vlastně tyhle ty jako drobnosti dostat. Obeť je příběhem ukrajinské imigrantky žijící v Čechách. Podle ošetřujícího lékaře byl váš syn fyzicky napaden. Inspirovali jsme se vlastně viacerými případmi i z Čech, ale i z Evropy. Byl to někdo z nich? Pro mě osobně je to film o svědomí. V podstatě se tam řeší hluboko osobná, intimná věc. Nitrova zranění nespůsobila bitka. Bangre je rozchodový film, jo. Já jsem si prošel rozchodem a na základě něho jsem napsal tady ten film. Dneska nahrávám Bangre. Asi je tak hlavní postava projde rozchodem a rozhodne se, že udělá písničku. Ty vole, za mě dobrý. Aby ukázal tý holce, že furt za to stojí. Největší Bangre vzniknou i za 10 minut. Scénář jsem psal půl roku a všechny ty hlášky, které často můžu vypadat jako improvizovaně, vlastně nejsou. Podezření se jde na postudu. Podezření vypráví příběh zdravotní sestřičky, která je obviněná ze spáchání hrozného zločinu. Obvinili mě z vraždy. Nejtěžší bylo při psaní udržet ten správný balanc mezi tím, jestli je to nevinná paní, anebo chladnokrevná vražetkyně. Klid, prosím. A tuhle křehkou rovnováhu se nám i díky Kláře Melíškové podařilo udržet. Český lev 4. března na ČT1.